GraphQL, tak si vám slovo. Tak jo, takže já vám dneska povykládám něco o GraphQL. Je to nějaký takový nová možnost, jak dělat apička dneska na webu, nebo jak dělat apička, jo. Nějaké základní fakta, přišel s tím Facebook, je to open source, jak myslím, že minulý týden nebo před 14 dnama Facebook všechno přelicencoval pod MIT, takže už jako se nemusíme až tak úplně bát ty věci od nich používat, což je dobré. Přišel s tím někdy v roce 2012, teďka je nějaká verze 0.11, JavaScriptová knihovna, kterou jakoby používáme, tak je normálně na GitHubu. Teďka nějaká základní charakteristika, co je asi tak nejzajímavější, tak je to silně typované a je to jako nezávislé na těch datech, které jako z kama ty data potom berete. No, je to vyloženě taková jako obálka, která vám může pomoct připojit se na různé data, ať už jsou v databázi, v JSONu, nebo prostě pomocí nějakého jako REST volání, je to jako skoro jedno. A teďka tady zkusím shrnout vlastně, na jaké problémy se to snaží reagovat, které jsme, nebo aspoň někteří z REST API měli. Tak je to jednak často byl problém v tom, že jste jakoby proto, abyste vykreslili nějakou stránku, tak jste museli těch requestů udělat víc. Nestačí jako udělat request na objednávky a potřebovali jste jako k tomu ještě nějakého zákazníka a status uživatele a podobné věci. Naopak ten overfetching, to je vlastně tady jakoby... Takže a zároveň teda budu možná říkat, jak k tomu to GraphQL přistupuje, takže je prostě teďka v jednom requestu možné dát jako více dotazů, všechno se to vrátí prostě jedním HTTP dotazem. Jo. Druhý problém, který asi docela ve Facebooku řešili a neřešili vám ve Facebooku, je, že když dáte nějaké apíčko, typicky třeba to budu říkat na tom příkladu těch objednávek, tak tam jako vyhážete nějaké property, které ten člověk může chtít, a tak někdy to prostě je jenom číslo objednávky a zákazník, někdy je to cena, někdy je to prostě i to, kdy ta faktura byla vystavena, jestli byla zaplacena, kdy byla zaplacena a podobně. Tak jako máte vždycky na výběr buď udělat jako jednu routu a tam ty věci všechny vrátit, což tak znamená, že ten klient, když si jako tu routu zavolá, tak dostane všechny ty data a on třeba z toho potřebuje jako jenom číslo faktury a zákazníka, takže tomu se říká jako overfetching, což na ten jako na ty počet dobré, tam to jako tak člověk neřeší, ale u těch mobilů jako už to začíná být trochu blbé, jo? Když prostě potřebuješ z toho potřebuješ jenom nějaké dvě informace a kvůli tomu prostě si dotáhneš jakoby toho spoustu. Takže GraphQL to prostě řeší tak, že ten klient si vybere, jaké data chce. Prostě vyjmenuješ v uvozovkách, jako vyjmenuješ sloupečky, které chceš a ty dostaneš. Tak, třetí problém, nebo jakoby trouble toho GraphQL je verzování API a dokumentace. To verzování to docela jakoby souvisí s tím, o čem jsem už mluvil. To znamená, že jakoby, a nesouvisí to ani tak jakoby s přidáváním nějakých dat, ale jakoby těžko se třeba ubírají nějaké data. Jak už jednou jako apičko vystavíte, tak můžete celkem bezbolestně tam jako nějaké další informace třeba o té faktuře, když už ji beru jako příklad, přidávat, ale jako abyste tam nějakou věc mohli odebrat, tak si jako musíte být sakra jistí, že to nikdo nepoužívá. Jo? Takže to je jakoby takové trochu problematické. Ta dokumentace toho apíčka taky, jakože jsou k tomu nějaké nástroje, třeba my používáme docela úspěšně ten Swagger, ale nebylo to nějak sjednocené. Bylo tady to API, které jakoby se nakonec pěkně podařilo prodat, ale od té doby ve skutečnosti jsem o tom, myslím, neslyšel.
Takže to GraphQL ukážeme si potom, je teda dokumentované jako dvěma způsobama, tak jednak jsou tam ty typy, což už jakoby tomu docela dost pomáhá, a jednak se tam k tomu jako přidávají komentáře. Je tam možné dělat i něco jako vlastní typy, takže si můžete říct, že třeba jenom číslo od 1 do 20, ale to jsme nevyužili, takže vám jako k tomu neřeknu úplně detaily. No? Tak a poslední věc, která vlastně se teďka objevá s nástupem real-timeu a ten rest to neřeší, tak je to nějaký real-time subscription, jsem to tady nazval. A to znamená, že jako já si chci se zeptat na tu objednávku a sam, když se v té objednávce něco změní, tak chci jako dostat tu informaci, že se změnilo. Nechci jako se pořád muset ptát, že jako jestli už ta objednávka byla zaplacená nebo teda ta faktura. Jo? Takže GraphQL tady na to má nějaké subskripce, to znamená, že jako se přihlásím, řeknu, zajímá mě tady ta objednávka a když se tam něco změní, dej mi vědět. A ještě jsou tam dvě nějaké možnosti, buď mi to řekne jenom jako ta objednávka se změnila, udělí si nový dotaz, anebo ti to může rovnou tu změnu poslat, jo, že už ten dotaz dělat nemusíš. Zase není to nic, co bychom jako dneska neuměli vyřešit, jo? Nebo jako spousta z nás to už zkoušela, udělali jsme si to pomocí WebSocketu, ale jako bylo to už takové, že se míchaly nějaké dvě věci, nebylo to pěkně jednotné. Tak, tady jsem vypíchl nějaké, víc není černobílé, takže jsem vypíchl nějaké problémy GraphQL. Tak jednak je to jako poměrně mladá technologie, já jsem říkal, že to jako s tím vyšel ten Facebook v tom roce 2012, ale tam ještě nebyly ty subskripce, tak mi to úplně jako nedávalo až tak smysl. Ty subskripce se teď objevily v něčem, čemu říkali jako dvojka, ale ve skutečnosti tam ta verze byla 0.11, takže se to tak jako, ale s tím přišli myslím rok, dva zpátky, kde už to dává smysl. A bavil jsem se s nějakýma klukama ze Seznamu a ti říkali, že třeba pro ně to HTTP cacheování je jako velký, že na to kladou velký důraz a kvůli třeba tomu by to nemohli použít. Že prostě přestávají fungovat takové ty jako standardní cache nějaké, co jako load balancery, co prostě si jedou s HTTP getem. Jo? A pak ještě je tam jedna věc, vy se můžete, jakoby ta struktura není plochá, když se třeba ptám na tu objednávku, tak já se můžu zeptat jako na zákazníka, můžu se na to u toho zákazníka zeptat třeba na jeho adresu, jo? Je to jako spíš strom. No ale to záleží potom na tom, jako, jaké pod tím mám data, protože v uvozovkách já můžu, jako, kdybych si to představil v klasickém SQL, tak řeknu buď jako, dej mi ten řádek té faktury, jako select hvězdička from faktury, anebo řeknu jako select hvězdička from faktury inner join s nějakým zákazníkem. Jo? A když vlastně jako když já nevím, jestli ten člověk toho zákazníka tam bude chtít nebo ne, tak buď bych jako to musel implementovat tak, že udělám jako, že řeknu, a když chtěl zákazníka, tak mu k tomu přijoinu ještě tady tohle. A když ne, tak hodně jenom ten samotný dotaz. A nebo se teda vyřešit jakoby trochu jinak, ten Facebook to vyřešil tak, že je tam nějaký projekt jako data loader a ten řekne jako, když na té faktuře chce někdo ještě zákazníka, tak toho zákazníka získáš takto. A se tam dá jako ten v uvozovkách select a on to pak jako nedělá to, že by to pro každý ten řádek té faktury udělalo jako nový select a on to vlastně projede všechny ty řádky faktur, vytáhne to z tam IDčka a potom to udělá jeden dotaz na ty zákazníky, řekne jim jako zákazníky pro faktury s tady tímto číslem. Jo, nebo vlastně s tady těma IDčkama. Takže tím se to vyřeší, je na to nějaký projekt prostě od Facebooku. Tak, jaké tam jsou jakoby základní tooly? Je tam nějaký tool GraphQL, a to je nástroj na dotazování. Pro ten frontend prostě něco, co se dotazuje. Pak je tady jakoby nějaká knihovna, která tak nějak jako zpříjemňuje tu práci s tím. A pak je to ještě jeden zajímavý projekt, který vyloženě jako by se mohl líbit těm, co mají rádi Postgres, nebo kdybyste si to chtěli vyzkoušet.
A tak to je něco, co vlastně vytvoří GraphQL API na základě Postgresu. Jo, jenom na základě Postgresového schéma. Jsou tam řešené jakoby takové zajímavé věci, nějaké jako je tam řešená bezpečnost a takové věci. Moc se mi to líbí, ještě jsem neměl úplně často vyzkoušet, ale myslím si, že tak jako na takové jako jenom lehké ťuknutí si to může být ten pravý projekt. Tak, teďka jsem firmy, které to využívají, tak je jich jako poměrně dost a takové jakoby moderní firmy jsou, to jako Twitter, GitHub, Facebook nebo třeba Apex. Jo? Tak a teď ještě nějaká jakoby otázka, jestli to stojí za to, tak jako vždycky jako záleží to, jaký máte projekt, jestli máte jako už hotové REST APIčko, kde real-time nepotřebujete, vyhovuje vám to, neřešíte tam žádné problémy, tak to možná jako stojí za zvážení. A v tom našem případě, který potom popíšu, tak to rozhodně bylo jo, protože my tam jakoby ten real-time potřebovali. A, ale jakoby rozhodně to stojí za to si to vyzkoušet, jako když to jenom tak, když to jako si to nevyzkoušíte, tak prostě jenom z těch, bych řekl, jako prostý fakt, to tak jako nevyzní, ale když jsme si to vyzkoušeli, jsme to vlastně udělali v Apexu tak, že jsme se rozhodovali, jestli jsme potřebovali nějaký, jakoby získávat real-time data z nějaké databáze real-timeové, bylo to GraphQL, a zvažovali jsme, jestli vlastně jít jakoby do toho nativního klienta toho, nativního klienta RatingDB a dělat si to nějakým způsobem jako jenom tady tím být závislý na tom, anebo se jako pustit do toho GraphQL, protože tady u toho projektu nám to jako dávalo smysl. Udělali jsme si tam nějaký jednodenní workshop a potom jsme se rozhodli, že jako se nám s tím dělá příjemně a že do toho půjdeme. A musím říct, že jako zatím nás to nesklamalo, líbí se nám to. A dokonce jakoby si myslím, že kdybych dneska začínal nějaké nové APIčko, tak už bych asi jako do restu nešel. Nevidím tam jako ty přínosy, když to pozdravíme, ať už tím real-timem, nebo tím, jak se tam jako, jak je tam ta dokumentace daná, že ten klient si může říct, co chce. Fakt je to jako příjemné, ale špatně se to jakoby předává, ta zkušenost, kde je nejlepší si to vyzkoušet. Jo? A fakt se s tím dělá jakoby jednoduše, nějaký jakoby jednoduché nastavení, udělat si nějaký jakoby projektík, který mi něco bude vracet, nějaké data, je to otázka jako chvíle, trošku se to pak jako zamotá, když tam chcete nějakou jako autorizaci a tak, tak nějaké jako věci jsou tam takové složitější, ale rozhodně to stojí za to a doporučuji. Takže, a teďka bych asi přešel k nějakém jakoby praktickém, bych vám to trošku ukázal, pak možná si ukážem nějaký kód, jestli teda teď nemáte nějaké dotazy. Tak nikdo nic? Tak, možná první, abyste si jako udělali trošku představu. Tak tady tohle je ten nástroj GraphQL, kterým se jako můžu dotazovat. Jo. Jsou tady nějaké jako historické dotazy, to není až tak zajímavé, ale tady je důležité, dal bych tomu zkusit zvětší, to nerozsype. Tady je důležité vlastně už nějaká, jako všechny ty, nebo vesměs všechny, ty APIčka se skládají z nějakých dotazů, nějakých mutací, ty subskripce jsou jako nepovinné. Jo? Vlastně jako i ty mutace by mohly být nepovinné, když by ta APIčko vaše byla jenom na to, že vrací nějaké data a nechcete nic změnit, to je jako by třeba pro parťáky, aby se to mohli dotazovat, tak by stačily jenom ty dotazy. Takže já, když tady teď ťuknu na ty query, tak vidím, jako na co se všechno v tom APIčku můžu zeptat. Můžu se zeptat na nějaké agenty, můžu se zeptat na nějaké jako hovory a na nějaké, jaké tam existují pauzy. Ten dotaz je vlastně velice jednoduchý, já tady můžu napsat, jako, že chci třeba pauzis. Ono mi to vrátí jako takhle, jaké existují pauzy. Teďka, když bychom zkusili něco zajímavé, zajímavějšího,
tak můžu dát jakoby takhle agents, že se chci zeptat na agenty, kteří... Já jsem možná trošku přeskočil, zkusím popsat ten náš case, který jsme tam vlastně řešili. Tak, ten náš case je nějaké call centrum, do kterého lidi můžou volat, vidí tam hovory, jsou tam nevyřízené hovory, na které můžou psát zpátky, takže je to nějaký management call centra, jako call centra ve smyslu telefonního call centra hlavně, jo? Takže je to nějaký, jsou tam nějací operátoři do toho call centra, jsou přihlášení, odhlášení, jsou tam nějaké probíhající hovory, jsou tam nějaké, jak nevyřízené, teďka tady žádné nejsou. Jo? Jsou tam pak vlastně jedna věc je, že se na to může člověk podívat jako operátor, jedna věc je, že se na to může podívat jako supervisor, kde má ještě nějaké další věci, kde vidí nějaké statistiky o těch operátorech, o těch frontách a má tam nějaké jakoby, nějak víc věcí. A abyste trošku věděli, v jaké doméně se pohybujeme, takže když se ptám třeba na ty agenty, tak to jsou vlastně jako, jako česk, nebo v angličtině se používá, že jsou to agenti call center. No, takže já se můžu zkusit takhle zeptat na ty agenty. Když jsem to, tak jak jsem to předtím udělal, co se týkalo těch agentů, tak on mi tady rovnou doplní jakoby do těch hranatých závorek ID a teď to vypadá, že se ptám jenom jako na ID. Jo. A když já chci vědět, na co se vlastně můžu všechno zeptat, tak tady je jakoby ten dotaz, je tam, že agent, je to trošku možná tady stáhnout, tam je nalíp vidět. Takže agent, teďka ten dotaz může mít nějaké parametry. Jo? Takže já můžu říct, že mi dá agenty podle nějakého IDčka anebo podle user ID. No, jako IDčko je nějaké interní IDčko, user ID je v našem případě teďka e-mail. A jak jsem říkal, s těma typama jsem si tam moc nehrál a je vidět, že mi to vrátí vždycky jako list agentů. Jo? A tady je vidět, jako co všechno si můžu o tom agentovi jako vrátit. Takže mě to teďka vrátilo jako identifikátor operátora a já se můžu zeptat třeba, jak je jako jeho úplné jméno. No. Jo, on se tam ani čárky nemusí dávat. Ještě to má jako docela, díky tomu, jak je to silně typové, tak to má docela slušnou IntelliSense, jo, takže si třeba zeptám ještě na plné jméno. A jak jsem říkal, že se můžu se zeptat jako na ty, třeba na nějak na něco trošku do hloubky, tak já se můžu zeptat jako ke kterým frontám ten operátor je přiřazen. Takže já tady dám, a když jsem tady dal jako queues, tak mi to tady jako automaticky mi to tady hodilo první věc, na kterou se můžu zeptat, a já se můžu zeptat ne na membership, tady je vlastně příklad toho nějakého dotazování, kde já se ptám nějakým způsobem do hloubky, že se neptám jenom na plochou strukturu, ale říkám i jestli jako tohle je o tom, do jakých těch front je ten agent přihlášen. To znamená, tady je přihlášený do fronty perftest, jestli je tam jako přihlášený, vidím tady, a ještě tam jsou nějaké dva druhy přihlašování, jedno je statické, jedno dynamické. Jo? Ale zase, jako kdyby mě některé z těch věcí nezajímaly, tak je jako, tak prostě tam nehodím a už je v tom dotazu nedostanu. Takže jako ten klient si ovládá vlastně, které ty data dostává. Tak. Takže to je takový jakoby příklad toho, příklad těch dat. A tady ty dotazy, ještě jsem třeba neskusil, když vás jako zajímá jenom konkrétní agent, tak se já teď využít toho, co jsem tady ukazoval, že ten dotaz na ty agenty může mít nějaké parametry, to znamená, tady můžu říct, že ať mě vrátí jenom agenta Já vrátím jenom jednoho agenta, takže jako nějaká možnost parametrizace nebo jako
takovýchhle věcí tam je. A co se týče těch mutací, tak tam je to poměrně jednoduché. Tam já říkám, to je v podstatě jenom jako, jak to řekl, jako funkce, kterou zavoláte. Jo, takže přemýšlím, kterou bych tak si zavolal. Jo, ještě možná zmíním u těch query jednu věc. Jak jsem říkal, ten, že vlastně GraphQL umožňuje vytáhnout ty data jako v jednom dotazu, tak mě když zajímají jako agenti a zároveň mě zajímají pauzy, tak to můžu udělat takto. No. Aspoň bych doufal. Jo. A já prostě dostanu ty data jako v jednom dotazu. Nemusím prostě se jako dělat tam 4 requesty, ale dostanu je pěkně v jednom dotazu. Ten klient si vlastně řekne, co potřebuje pro to, aby fungoval, a takhle je dostane. Tak, nějaké dotazy? Co je tam jakoby se dá použít? Tak třeba jsou tady... Už je tady jako vidět nějaká ta typovost, že když já se tady ptám na nějaké třeba na nějaké nastavení, tak už tady jako klíč není string, ale je to třeba nějaký enum, jo? Takže můžu prostě vidět, jako, že to není prostě, že ten člověk má, může si vybrat jenom z tady těch věcí a dá se to poměrně, jsme to poměrně úspěšně použili při tom, a jak jste viděli, tak je tam něco jako agent a supervisor. A když tomu člověku vrátíte jako schéma, kde třeba na některé z těch klíčů jako nemá právo, že tady těch, jako třeba pro supervisor těch klíčů tady může být jako ještě dalších 10, a když on na to nemá právo, tak on mu to je to nevrátí, ani to jako nepřijme třeba v těch mutacích, jo, jakože když děláte, tak se to jako dá se tak docela pěkně vyřešit jakoby bezpečnost, že jenom na základě toho schéma prostě mu tam necháte, jakože ten uživatel na základě toho, jaké má oprávnění, tam může posílat třeba nějaké klíče, a když on to tam jako, když se pokusí tam posát nějaký jiný klíč, tak mu to prostě se zařízne úplně na začátku toho dotazu a vůbec se to do jako vašeho kódu nedostane. Takže to nám docela bylo fajn. Kdyby jsi nějakou komplikovanější dotaz než na všechno, nebo na konkrétní idečku, nějaký like, nebo něco takového? To je úplně na tobě, jakoby, co si tady napíšeš, jo? Jakože tady máš teďka ID a jako jaké parametry ho necháš tam předat, to je na tobě, jo? Byste třeba najít agenty, jako podle idečka, kteří ten e-mail končí na to IPEX, nebo něco jiné. Tak jakože to je na tobě, jakože musíš to naučit, to API, jo, takže mu můžeš říct, jako není, můžeš sem přidat jako čárka domén a necháš ho tam prostě hledat podle domény, jo, není to tak, že ty bys jako byl schopný předat nějakou logiku jako do toho, která se pak vykoná na tom serveru, než ti to vrátí. Asi by to šlo, jako že bys to zapsal nějakým jako JSONem, že jako toto, nebo jako že by si tam dal třeba jako value a operátor, jo, nějaké takové věci by tam šly udělat. A je možné, že některé z těch služeb, které to dělají, tak to jako by default dělají, ale to vždycky, jako ono to musí dávat smysl, jo, jako že ty, kdybys tam zapsal nějaký komplikovaný dotaz, který by se pak musel vykonávat na tom serveru, kdybys třeba ten server mohl jako přetížit, jo? Jakože ty jako autor apička nechceš, aby ti ho někdo jako zhodil. Jo? Takže ty rozhoduješ o tom, co tomu člověku dovolíš. To znamená, když já se jako
když mi někdo napíše, prostě, že by měl takový use case, tak se můžeme o tom bavit, jako jestli to pro něho má význam nebo ne. A můžeme do toho apička přidat to, že tady bude jako čárka doména a budeš moct hledat podle doména. Nebo tam bude jako like, jo. Ale prostě není to jako, není to tam by default. Když si uděláš svůj search parametr nějaký, tak ty si užitíš na serveru a... No, jakoby na serveru si můžeš tam přidat, co chceš a pak si podle toho jakkoliv zachovat, jo? Je to prostě hodnota, kterou tam získáš a to, jakože tady je ID, to neznamená, že to třeba jako nemůže hledat pomocí like, jo? Může to tak klidně být, ale už je to vloženě na tom, jako kdo implementuje to apičko. Není to, že by ten jako klient dostával něco, jak byly OData, nebo kde jsi jako mohl vyloženě jako říct, jaký operátor na tom chceš použít a podobně. Je tam dokonce i nějaký, jakoby, už se tam snaží dělat nějaký úzus na tom, jak chceš ty data třeba sortovat, když je dostáváš zpátky. A my těch dat měli zatím jakoby tak málo, že jsme to jako nepotřebovali řešit, jo? Nebo page, jako nějaký paging a takové věci, jako je to tam. A dokonce si jakoby troufnu tvrdit, že ten Postgres to bude mít nějakým způsobem vyřešené, jo? Že se toho budeš moc dotazovat nějakým jako asi poměrně standardizovaným způsobem, ale neměl jsem ještě čas si to vyzkoušet. Takže bych si třeba to srovnal, referoval prostě API, jenom kde vybral nějaké regexy nebo něco takového, no, poslal to do toho. Jo, jakože klidně můžeš si tady jako přidat čárka regex, jo, a ten na tom potom pustíš, jo, nebo prostě cokoliv, ale je to prostě na tom, aby to někdo potom naimplementoval. No, protože zatím může být prostě od nějakého API callu, jo, my tam skutečně na některé třeba ty, na ty query, když na ty query taky, jo, třeba tady jsou nějaké query, kdy já se ptám vlastně, myslím si, že jako některé z těch dotazů jdou přímo prostě na tu ústřednu, normálně jako, jako dotazem, ale ona to vrátí, jo? Tak tam prostě, kdyby se jako do toho se snažil spát nějaký like, tak to prostě nedává smysl, jo? Takže je to jako, že to musí dávat v tom kontextu té služby smysl. Takže ty mutace jsou, v podstatě se to dělá úplně stejně, jenom se sem napíše jako mutation. Tady máme nějaké tabulky a umožňujeme mezi nimi jakoby, umožňujeme je přehazovat jako pomocí drag and drop. A tohle je třeba jako mutace, která řekne, jako, na které pozici ta tabulka je. No, takže když to tam takhle odpálí, se nic neudělá blbě. Jo, tam je takový trik, jak jsem ukazoval. No. Tak tady, když je to ten enum, jo, tak to může být něco z tohohle, ale pak je to takový trik, že se to jako už nepíše do uvozovek. No, takže tady on mi vrátí ty data, co se mu tam posláží. Jako, no. Takže takhle se jako tam posílají nějaké mutace. Nedělá se tam, není tam nějaký rozdíl mezi tím, jako, jak často se v restu řeší, jako jestli post nebo vyřešit jako na přidání a na update, jo, tak tady tohle to se jako ne, můžeš si to udělat jak chceš, můžeš si ty funkce jako nazvat jak chceš, jako create objednávka, update objednávka, nebo budeš mít jenom jako update objednávka, když tam IDčko pošleš, tak tam jako bude, když ho tam nepošleš, tak tam nebude. Petře, prosím tě, já jsem furt přemýšlel, jako co furt myslíš těma mutacema, je to tak, že query jsou prostě gety? Jo, query jsou gety a mutace jsou změny na změny. Jo.
Takže tím user settings tam tím příkladem si prostě nastavil. Jo, tady jsem nastavil tady tenhle klíč na hodnotu 1, jo. Kdybych se na to teďka jako zeptal. A proč máš v tom levém zápisu ten řádek 3 a 4 key value? Jakože má vrátit? To je jakoby, ta mutace může zase něco vrátit. Jo? Takže já tím říkám, že chci, to bylo tady toto, takže ono vrátí jako, ono to vrátí ty hodnoty. Ty, které jsi tam právě. No, to zase jako záleží na tobě, jo? Může to být třeba tak, že kdyby to apíčko mě jako, kdybych tam chtěl třeba poslat stovku a stovka by na něho bylo moc, takže mi vrátí třeba 12. Že ten server to zase ovládá. Jo. A tady to má takovou jakoby, ono se to tady zdá jako, že to dělám zbytečně, že si ty hodnoty čtu zase, ale ten Apollo klient je poměrně chytrý, on tam dělá nějakou denormalizaci dat a když já je tam takhle zapíšu a on se mi jako v té mutaci vrátí, tak on to automaticky updatene všude, ten klíč je použitý. Takže proto si to tady vracím. No a ještě, takže jako kdybych tady vlastně přehodil, že bych udělal jako query, tak myslím si, že můžu dělat to stejné. To je proto, že na tady tohle stojí správně, ale použít nějakou trošku jenom mutaci. A vám se to nějak jako vyvíjelo, právě s tím, jak jsem vám říkal, že jsme jako zjistili, že potřebujeme jako omezit ten přístup k těm klíčům, jo? Tak proto to tam není string v té mutaci, aby jsme jako omezili jenom jaké hodnoty si ten člověk může sám nastavovat, jo? A tím, když on tam pošle něco jiného, tak ho pošlu do kytek, když to jako mohl bych ho samozřejmě poslat do kytek tím, že bych ho tam nechal poslat string a řekl bych mu jako v apíčku, hele, tohle mi se neposílej, na to nemáš práva. Už je to takové jako, jo, není to, už je to takové jako, musím někde zdokumentovat, na které klíče on má právo, když to takhle prostě tam má ty klíče vyjmenované, má tam vyjmenované, co znamenají, takže je to takové jakoby pohodové. No, ještě se teda můžeme podívat na ty subskripce. Ale zase je to jako docela příjemné na tom je, že to je všechno variace na dané téma. Jo? Takže já tady řeknu, že se chci jako třeba připojit na subskripci s agentem. Tady si jako můžete všimnout, že mi to nevrací jako agenta, ale vrací mi to něco jako agent change, což jsou vlastně dvě věci. Jednak mi to vrátí tu samotnou hodnotu té změny, ale já potom ještě potřebuji vědět, protože třeba u těch probíhajících hovorů, já musím vědět, jestli to je jakoby nový hovor, nebo je to hovor, který se teďka změnil, anebo je to hovor, který jako už skončil. Takže to subscription change mi zase říká jako add remove nebo change a value je ta samotná jako hodnota, vlastně nová hodnota. Jo? Takže když bych se chtěl k těm datům dostat, tak tady můžu zase. Trošku mě teda jako popravdě mrzí, že teď nemůžu napsat hvězdičku, až by mi to tam všechno jako namlátil, jo. To musím říct, že je trošku slabší. Něco ukázat. Takže tímto příkladem já se teďka přihlásím v podstatě k tomu, že chci odebírat změny o agentech. Jo? Když to tady teďka odstřelím,
tak říká, dobrá, si přihláším k nějakým jakoby změnám, které se tam dějou. A když já teď na tom call centru tady se jakoby přihlásím a řeknu, že my jsme... Takhle ne teda, tady tenhle ten běží pod ostrýma datama a tohle jde, takže to bychom tady neviděli úplně. Tak to zkusím jinak. Můžem tam teď jakoby pustit tu nějakou, můžem tam zkusit udělat nějakou tu mutaci aspoň. Teď se budeme muset podívat, jak to bylo. Já zkusím tam jako říct, že ten agent jde na pauzu, protože jako jde na tkalce. A tady mi přišla, že jakoby, že změna byla typu změna, že šnobel jsem změnila jako paust a paust reason jsou tkalci. No, takže jsem dostal tu změnu a vlastně můžu na to zareagovat v tom zvíčku a rovnou to jako reaktem překreslit a jsem happy. Takže asi tak. Petře, jde udělat subskripce na konkrétní hodnotu, to znamená, že by si byl že by ses přihlásil jenom na změny typu já nevím, tkalci, nebo víš, jako, že by si vyjmenoval některý z těch atributů. Jo, hele, je to úplně stejné, jak u těch query. Jako co ho naučíš, to umí, jo? Jo. Takže my teď tady umíme, jako, že mě třeba zajímá jenom jeden konkrétní agent, jo. Mě zajímají všichni. Ale kdybych si řekl, že, jako mě, že budu chtít jenom jako subskripci nějakého typu, jo. Tak tady můžu dát jako čárka jo, jasný, a něco jo, takového. Mně šlo to, jestli to neparametrovat právě stejně jak ty queries, takže jde. Jo? Jo. Takže to je docela příjemné. Docela příjemné je, že i když to jsme nevyužili, že se dají jako parametrovat i třeba ty subqueries, jo. Třeba Facebook, ty příklady, které uvádí, tak je, že řekneš jako, že dej mi toho uživatele, teď mi dej jeho kámoše, ale dej mi jenom jako nejlepších pět, jo, třeba, jo, nebo tak něco. Takže se jako, i to, jak jdeš tím stromem dolů, tak můžeš parametrizovat. Tak. Přemýšlím, co bych vám tak ještě teďka ukázal. Možná, že vám můžu ukázat, jak to potom se třeba používá v tom Reactu. Tak jsou tady jako naimportované nějaké věci. Jsou tady naimportované nějaké jakoby věci, jako to GraphQL, query a subscription. Pak tady mám normálně ty stringy, třeba toto je pro ten panel hovoru. Jo? Takže já řeknu, že chci daného agenta podle toho, jakého IDčka je a chci všechny hovory, nebo všechno o hovorech a tohle je query. To je definice query, tak jak je potom viděna v tom pravém sloupečku, tohleto? Jo, v podstatě to můžeš, jakoby tady to query, to je taky velice pěkné, tak vám to ukážu. A můžeš to takhle vzít a dát to sem. Teďka ti to řeknu. Jo, a ještě potom, takže teďka jako máš ty stejné data, které to vrací tam, akorát tam, tady je jakoby vidět, že tady je agent ID. A ty queries jsou tam jakoby dvojího, nebo ten string, jak jsem říkal, že je to stejně typové, tak tam je něco jako nullable string a non, jako, že jestli je ta hodnota povinná nebo ne. Jo. Takže když je to takhle, tak mi řekne, že ta hodnota, jo, když za to dám výkřičník, tak znamená, že ta hodnota je povinná. Jo? Takže teďka mi nezbývá nic jiného, než tady napsat jako ten, jo, mi si to vzpomněl.
tak teďka tam jsem to napsal. Jo, musím návrhnout, ale jako jasné. Takže teď, ale tady je třeba vidět, že jako mě nezajímalo o tom agentovi všechno, ale jenom v jakých je frontách. Jo? A hovory tam teďka nejsou žádné. Ale příjemné je, že prostě tohle vezmeš, jo? Foukneš to tam, tady si to pěkně vyzkoušíš, odladíš a je to jako pohoda. Takže toto je vlastně jedna věc. A takže toto je vlastně ten dotaz. A tady je ta subskripce, to znamená, já se tady přihlašu jako ke změnám na hovorech, znamená, když tam přibude hovor nebo se nějaký hovor změní, protože jakože ten hovor pak mě nějak vyzvání, že pak ho někdo vezme, nějaký agent, pak se po nějaké době si třeba zavěsí, jo? A nebo i to, že tam jako vyzvání, tak on začal někdy vyzvánět, může být nepřijatý a přepadnout do nepřijatých hovorů. A takže toto je subskripce a potom ještě většina těch komponent jako má i nějakou akci, jo? Nějaký tlačítko nebo něco, takže já tady třeba na tady tom mám akci Supervisor Mutation Set to Call, což je takový jakoby zajímavý název, ale tady to mutation, ten podle mě nepatří. Ti agenti call centra mají takovou možnost, že když někdo s nějakým, nějaký agent, supervisory, mají takovou možnost, že když nějaký agent s někým hovoří a zdá se jim to nějaké jako podezřelé nebo prostě z nějakého důvodu chce udělat nějakou kontrolu, tak se k tomu hovor můžou při odposlechnout. Jo? Takže my tady zase máme nějakou, ale typicky věc, která vlastně jako nejde do žádné databáze nebo tak, ale zavolá prostě vyloženě tu telefonní ústřednu a řekne jí, jakože tady ta telefonní linka teďka bude odposlouchávat tady tuhle a tím, že tady tohle zavoláme, jak se to stane, prostě má ten telefon a začne odposlouchávat. Jo? A pak je tady jenom nějaký dekorátor, který řekne jako, jsou tam takovéhle dotazy, je tam takováhle mutace a je tam takováhle subskripce a pak už je normální komponenta, nevím, jak moc znáte React, ale tady tak já si vytáhnu třeba ty data o těch hovorech a potom si je tam jakože potom si je můžu normálně jako zobrazit, projít si je. Jo. Je to udělané, tady my to máme vlastně udělané v tom storybooku, že v tom GraphQL je vlastně získání dat, jestli víte něco o container komponentách, tak tady ta komponenta se stará jenom o získávání dat a předá to vlastně komponentě, která se stará jenom o vykreslování dat, jo? Aby se nemíchali vlastně, aby ta jedna komponenta nedělala dvě věci najednou. Takže tady tohle se stará vyloženě jenom o to, aby ty správné data předávala té komponentě, která se stará o jejich vykreslení. No, to má, no, tam je jakoby obrovský benefit, že vy si můžete tu komponentu o to vykreslení dáte nějakých jako x variant těch dát a ve všech se podíváte, jak to má jako vypadat. Když to, kdyby to bylo všechno jedna komponenta, tak vždycky musíte jako tam ty data nějak jako dofejkovat. A je to takové jakoby hloupější, je to takový fajnový pattern, který se v Reactu používá. A ještě je tam taková drobnost, jako nechci moc zabíhat do řešení, jakoby do toho řešení, ale vlastně ty hovory, které tam jsou, tak ten supervisor si může říct, že chce filtrovat jenom nějakou frontu. No, tak proto je tady prostě nějaké, že může zjistit, jestli ten hovor patří do té fronty. Takže proto se tam vlastně nepředávají ty calls rovnou, ale jsou profiltrované, když má ten supervisor. Jste si to uměli představit. A teď jako je večer, tak se tam nic moc jako nepředstavíte, ale ten operátor si tady, jako, teda ten supervisor si může jako říct, že ho zajímá jenom nějaká fronta a potom jako se mu vlastně všechno v tom tady v tom zakontrolujeme na tu konkrétní frontu, to znamená, tam zjištěm, jestli ten hovor patří do té fronty a buď mu ho zobrazíme nebo ne. Takže to je, jak se to používá v Reactu. Jo? Tady je zase, tohle to je vlastně akce. Jo? Takže já tady mám
teď to tam neuvidíme, asi, když máme tady jeden ten, tak já můžu tady jako ťuknout na ten příposlech. Tak, to je tak jakoby, jak se, že se to pak velmi pěkně používá a ještě bych vám možná mohl ukázat, kdybyste chtěli, jak se to jako dělá. Takže tady je vlastně celé je to na základě nějakého schématu, kde já říkám, jako jsou tam nějaké typy. No, jak jsem říkal, je to silně typové, takže jsou tam nějaké typy. A dají se tam udělat nějaké jako vlastní typy, ale tu jsou třeba nějaký ten enum a podobně. Tohle je ten, to jsou nějak, podíváme se třeba na ty agenty, když už jsem o nich hovořil jako víc. Jo, takže tím, že na to napíšu nějaký komentář, tak to mi pak objevuje v té dokumentaci. A tady jsou vlastně fronty. A dál jsou prostě nějaké další věci. A jako základem je, je mít prostě nějaký takový, jako, to se tomu říká jako schéma toho na co se ti lidi můžou ptát. A pak tam je to, jak se to konkrétní schéma resolvuje. Jestli se resolvuje tím, že se jde někam do databáze a podobně. Teď už bych vám to klidně potom ukázal, asi bych teďka nechtěl, aby se to nahrávalo potom, kdyby jsem tam zabrousil někde, kde jako bych neměl, tak vám to ještě potom ukážu. Můžete ukončit takovou tu publikovat. Jo. Takže tady je vlastně nějaké schéma a potom jenom vy řeknete, když je ten dotaz na query, tak kde jako v zásadě dostanete všechny ty parametry, které jsem vám ukazoval. Že třeba u těch agentů dostanete i ten string, kde se k němu jste schopni dostat. Dostanete nějaké další věci, ještě třeba, jak tady vidíte, tak nahoře máme to všechno jako zabezpečené, jo? Takže bez toho, abych se tam přihlásil, tak se mi nevrátí ani to schéma. Takže dostanu i vlastně identitu toho uživatele, takže zase můžu jako na základě toho mu vrátit nějaké data a podobně. A vy se úplně rozhodujete jako svobodně, co s těma datama uděláte, jestli je vezmete jako z databáze nebo nějakým RESTkolem nebo z nějakého JSONu, úplně jako je to na vás. A v tom souboru, co jste měl předtím, který já vlastně, když se předtím zpátky, to je jenom popis schématu? To je popis schématu, no. Ono, já jsem to teď nechtěl jako zacházet, ono se ten popis, jako buď ho uděláš takhle stringem, anebo se to tam dá jako všechny ty typy se dají jako vytvářet pomocí kódu, jo, ale to je spíš takové, když to chceš jako nějak generovat nebo něco podobného. Na to, jako když si chceš udělat nějaké jednoduché graf, jako když si to chceš nějak dělat po svém, ne, že to chceš třeba naroubovat na nějakou databázi, tak je tenhle ten způsob jako pravděpodobně jednodušší. A ty komentáře prostě jsou ty do stringy? Jo, to jsou prostě úplně stejné, jo, když tady vidíš, jo, identifikátor operátora, tak je to vlastně úplně ten stejný string, který byl tady. Jo. A pak jste mluvil o nějakém verzování, já jsem mu moc nerozuměl, jak jste myslel? No, já jsem myslel spíš to, že když, jakoby teďka často máš ten problém, že se jako musíš, protože ti lidi, když jako to apičko jednou vypublikuješ, tak už ho jako těžko ho můžeš nějak jako modifikovat. A ani jakoby, no a v to GraphQL, tím, že jednak je tam jako jedna věc, je ta dokumentace, to je jakoby tady tohle, ještě my to nemáme jako dotažené samozřejmě jako do nějakého levelu, který bude mít asi Facebook nebo Twitter, jo? To apíčko, jako budeme ho dávat zákazníkům, ale teďka jsme ho měli v prvé řadě pro sebe, takže jsme věděli, co děláme, jo? Není to prostě došperkované, ale s tím verzováním jsem to myslel tak, že jako když něco přidáváš, hlavně s tím ubíráním, jo, že vždycky dřív musel jako zvažovat, jestli tam třeba tu hodnotu ještě necháš,
Když to tady ti lidi jsou, jakože že třeba přidávání nějakých hodnot je bezbolestné, protože ty tím nenarušíš nějak to, co ti lidi už mají. Jo? Když třeba rozšíříš ty agenty, že tam přidáš o nich nějaké další informace, tak to v podstatě to nikoho nezasáhne. Jenom kdyby to chtěl někdo rozšiřovat, tak může se podívat jako na aktuální schéma a zjistit, že je tam třeba něco navíc. Jo? Tak jsem to myslel, že prostě v tom, když děláš, jako když někde vydáš restroutu, tak už je to takové, jako tím, že tam nějaké informace přidáváš, tak nemusíš nic rozbít, ale i když to někdo jako udělá blbý a jenom ten blbý JSON bude jako zobrazovat do nějaké tabulky a ty mu tam jako i přidáš nějaké další sloupečky, tak už se mu to jako začne najednou chovat jinak. Jo? Tady ten klient má vlastně větší. On si explicitně říká, co chce. On si vlastně explicitně řekne, takže jako samozřejmě, kdybys mu tam tu hodnotu jako vzal, tak je to trošku blbší. Ale zase tím, myslím si, že i jako bys byl schopnější si tam napsat, že když někdo jako nějakou hodnotu si bere, tak to nějak jako filtrovat a začít jim posílat, že tohle bude jako začas deprecated. Takže z toho pohledu mi to jako by přišlo lepší, než to jako než to REST API. Přemýšlím, jak to je se zabezpečením toho. Zabezpečení čeho? No, jakoby toho API nebo přihlášování. To teď máme udělané tak, že jsme sem normálně přihlášeni přes normálně API token. Jo, tady nahoře vidíš, že já jsem se jako musel přihlásit, já jsem to jako udělal nějak, než jsme začali, ale jako když bych na to šel bez přihlášení, tak mi to nic nedá. No, ty subscripce, já předpokládám, že pro ty subscripce to používá z té websockety někde. Jo, používá to websockety, do toho websocketu na začátku taky musíš dáš API token. Jo, já vám to klidně potom ukážu, ale až když tak nebudeme nahrávat. Jako abych tam nezabrousil na nějaký nešťastný čas. Takže tak. No, mně se to osobně moc líbí a jako hlavní tam moje sdělení je jako jděte a vyzkoušejte si to a pak už uvidíte, že nechcete dělat další REST API. No, pokud neděláš seznamu, tak samozřejmě. No, to tam bylo takové, jako to byla nějaká diskuze. Možná bys, jako ty totiž nemáš problém to třeba napojit jako na nějakou memcache, jo? Taky ti nic jako nebrání. Ten zdroj nemusí být databáze, jako můžeš si říct, jo, mám tady jako dotaz, stejný dotaz jako minutu starý, tak ho vezmu jako s někama jinama, ale no to jakoby často to užití je takové, že získáš aktuální data a pak rovnou se přitom přihlásíš k té subskripci, jo? A kdybys dostal jako data prostě jako 2 minuty staré a teprve se přihlásil k subskripci, tak v těch datech už mohl